Strana 55, slovní úloha 1C. Říkám 1C, kroužkuji a budu číst. Turisté ušli za čtyři dny 80 kilometrů. První i druhý den ušli 15 kilometrů. Třetí den ušli o 6 kilometrů více než čtvrtý den. Kolik kilometrů ušli turisté třetí den a čtvrtý den? No tak hodně informací, v tom si musím udělat pořádek. Takže počítám úlohu C. Turisté ušli za 4 dny 80 kilometrů. Takže první den, druhý den, třetí den, čtvrtý den a dohromady ušli 80 kilometrů. Tak, to jsem si zapsal tyhle ty informace. První i druhý den ušli 15 kilometrů. Takže pozor, 15 kilometrů ušli první den, ale také druhý den i jeden i druhý. 15 kilometrů. Tak, to mám tyhle ty informace. Co vím o dalších dnech? Třetí den ušli o 6 km více, takže o 6 kilometrů více než čtvrtý den. Tak, než tenhle, ten čtvrtý den. Tak, to mám zapsané. Tyhle informace, teď je tady už jenom otázka, abych zjistil, kolik třetí den a kolik čtvrtý den. No, tak a já využiju tohohle zápisu zrovna k výpočtu. No, abych zjistil ten třetí a čtvrtý den, tak musím zjistit, kolik za ty dva dny ušli. Vím, že 80 za všechny a vím, že znám i první dva dny. Takže první dva dny, to je 15 plus 15 rovná se 30. Tak, kolik nám zbývá na ty další dva dny? Od toho celku 80 uberu těch 30 a mám rovná se 50. Takže teď vím, že za třetí a čtvrtý den dohromady ušly 50 km. Tak já si ještě znázorním ten třetí a čtvrtý den. Tak, třetí den pochoduji a čtvrtý den jdou, ale vím, že ten třetí den ušli tady o 6 km více. A já bych potřeboval vědět, kolik ušli ty dva dny dohromady, když, kdyby to bylo stejně. Takže já od těch 50 km, které jsou ujdu ty za ty dva dny, odečtu těch 6, a to se rovná 55 minus 6 rovná se 44. Takže tady vím, že za tyhle ty dva dny v té části, která je stejná pro oba dny, ušly 44 km. Takže tady dělám dvojice, takže já, vlastně to jsou dva dny, to musím rozdělit na dva dny. Takže to je 44 děleno dvěma, rovná se 22 a já jsem v cíli. Takže za čtvrtý den ušli těch 22. Třetí den ušli o šest více, čili to je 22 plus 6, rovná se 28. No a kdybychom si to chtěli. Skontrolovat nějaká zkouška, tak sečteme všechny ty dny. 15 plus 15 plus 28 plus 22. No a jasně to vidíte. Tohle je 30, tohle je 50. 30 plus 50 rovná se 80. Tak já si jenom potvrdím to, co jsem říkal, čili třetí den 28. Čtvrtý den 22 km. Tak, jak to tady máme? Otevřel jsem si špatné řešení, tak se podívám sem. Ano, tady třetí den ušli, oš, to je 28, a ten čtvrtý den 22. Tak, máme vypočítáno. Možná trošku náročnější slovní úloha, ale myslím si, že jsme to zvládli velice dobře.